Tak a teď jenom v rychlosti, jo. Protože to je na vědomí, je to zateplení hasičské zbrojnice, kde teda jsme ještě udělali, dali jsme to podobný jako na obecním úřadě, že vznikl projekt ještě na rozšíření té hasičárny, s tím, že se to soutěží všechno dohromady, až se to někdy vysoutěží, což je 4.6. by měli být znám vítěz, nebo spíš po 15 dnech, takže potom uvidíme tu cenu a řekneme si, jestli budeme dělat první etapu i druhou etapu dohromady, nebo uděláme jenom první etapu, což je rozšíření, druhá etapa je nějaká přístavba ještě skladu. A třetí vlastně je ta dotace, což je zateplení kompletně hasičárny. Takže se to soutěží všechno dohromady, tak jak se soutěžil úřad. Úřad se taky soutěžil s tím, že se tam vyměnila třetina, tady se teda rozšiřuje hasičárna, aby se tam vyšla nějaká technika a ta hasičárna by už vypadala kompletně. Takže 4.6. bude znám výsledek, po 15 dnech, což nám akorát jde na zastupitelstvo, tam si řekneme, jestli teda budeme, jestli se pustíme do 2 etap plus zateplení, anebo třeba jenom do první a druhou etapu uvidíme, co nám z toho vypadá. Jo? Tak to je na tohle na hasičárnu, tím, že samozřejmě to musí být zrealizovaný do konce 2015. 27 podání žádosti o dotaci na přírodní dětské hřiště. Přírodní dětské hřiště, environmentální vzdělávání. Podali jsme tuto žádost na Státní fond životního prostředí, spoluúčast je tam 10%. Připadalo mi to tak úplně nesmyslná ta žádost o dotaci, tak jak některý bývají, ale aby vám dal někdo 2 miliony na dětské hřiště a ze spoluúčasti ještě 10%, tak to jsem si říkal, že to je docela zajímavý. A podali jsme to a jedna z podmínek je, že to dětské hřiště musí být součástí mateřské školy. Víte, jaký je dneska dětské hřiště v mateřské školy? Tam přesně uplynul v březnu 5letý udržitelný rozvoj, takže na další dětské hřiště v obci dotaci jen tak získáme, protože už máme na 3000 obyvatel a tyhle dotační tituly jsou do 3000, takže všechny ty herní prvky, které jsou na mateřské školce, můžeme použít po obci, jo, když třeba na pozemně 151, který je tamhle ulice manželů starých, takže všechny tyhle herní prvky rozmístíme po obci a budou sloužit dál svému účelu. A tady ta dotace teda, jestli zatím je akceptována, ale musí být podepsána ještě samotným ministrem, až potom teprve bude vydáno rozhodnutí o udělení té dotace s tím, že samozřejmě by se projekt realizoval o prázdninách a i v té žádosti je počítáno s tím s cenou na rozebrání těch projektů. Jo? Tam tu žádost podával, to nám dělal zase pan Damašek? Vydával pan Damašek, tam přišla paní, která má 100% úspěšnost, zrovna jenom v tomhle programu, takže já si myslím, že se vypisuje jenom na ní, jenom to, tam bylo asi 100 milionů, jo, takže těch projektů nevím, kolik ona zpracovala a podala, ale když si vezmete environmentální vzdělávání dětí, jestli si pod tím někdo představí, že to je dětské hřiště, teda přírodní, tak asi prostě to tam bylo schované a ta paní podala asi víc. Možná jsou 3 paní, ale prostě má ministerstvo. Jo, takže prostě zatím to vypadá tak, že by jsme před prázdninama měli odsouhlasovat to, že přijmeme žádost. A to je jaký vyšší? Kolem 2 milionů. Milion 750. Bez daně? No, ale ono to je včetně daně. Kolik je to řekla? To paní, když jsme to řekli. No to má včetně výběrové řízení a toho. Má asi 10 Ne, tak. To budeme vědět přesně v tom, jestli to budeme odsouhlasit, jestli jsme ji dostali nebo. Já jsem si rovnou vyspocání tam nemá strovení. Ale tam je zase, lze z toho radit přesně projektovou dokumentaci i žádost o dotace. To přesně tyhle dotační tituly jsou. My jsme taky ještě
platit nebude. To nemám souhlasný. Vstahovat o environmentální hřiště, to bude sloužit i pro děti tady ze základní školy, pro nějakou environmentální výchovu? Jenom pro mateřskou školu, jo. Základní škola samozřejmě je nedostačující tohleto hřiště, co tady dneska je, protože samozřejmě se bude navyšovat počet žáků v družině, takže jsme se zatím domluvili, což si potom souhlasíme, že by mohlo vzniknout nějaký dočasný dětský hřiště na těch 2 pozemcích vedle haly. Když my odvezeme tu výhru, tak tam vlastně jsou 2 pozemky, které budou k ničemu zatím. Mohla by tam ta družina chodit a využívat to. A co si člověk pod tím pojmem environmentální hřiště má představit? Mraky věcí, majte, to byste se díval. Je tam přírodní třeba bylinná zahrádka. Jo. Takže je tam bahniště, takový prostě, že ty děti jsou spojený. Ale určitě by to nikoho nenapadlo tak, jak to bylo vypsané, ale když se potom člověk do toho dočte až na té 75. stránce se teprve dočtete, že to je na to možnost podat žádost o dotaci, tak tam se nikdo nedočte, tam se dostala taková ta paní, která to napsala. To je asi to samé, jako když dostanete dotaci na zametací vůz, to je další prostě taková dotace, která je vypsaná jenom pro ty výrobce těch zametacích vůzů. Máme ho zametá a zametá dobře. A poslední bod je 28 podání žádosti o příspěvek na instalaci světelnosti do lékařského zařízení ze SFDI. V prvním kole nám tu žádost zamítli, s tím, že to podával teda pan Damašek. My jsme včera byli na konzultaci na tom SFDI. Za to jsme mu zaplatili. To je taková částka 400 000, ale je to strašně důležitá věc, je to semafor tady před základní školou. Že když do 19.6. dodáme to, co po nás chtějí, takže bychom dotaci měli získat. Včera jsem byl na krásné konzultaci, kde jsme během 10 minut mohli být hotoví, seděli jsme tam 2,5 hodiny. Začali jsme tím, že vlastně naše zastávka neodpovídá normálně, dnešní. To nás poučoval pán o tom příkladě Romania. Se teda uzavě vlastně, že to nás je důležité ten semafor. Ale když to dodáme, což si myslím, že všechno bychom měli mít v pořádku, takže ta dotace by měla být s tím, že by měla být vyhodnocená někdy v září. Jo? Takže do konce roku by ten semafor měl být. Oni požadují přisvětlení, dneska to přisvětlení tam je, a to je dostačující. Jo, takže bude semafor, v tom semaforu by mělo být i radar na zpomalení, jo, když teda nikdo nebude přecházet, takže by tam mělo být zpomalení té dopravy a samozřejmě, aby si to žáci ovládali, převážně děti, teda i dospělí, když zastaví autobusy proti sobě, což je to nejrizikovější, co tady vzniká v té dopravě. Takže opět pán, že se nic nestalo, že se nic nestalo. Na 470 000. Takže to bychom měli, kdybychom tu dotaci nedostali, abychom to tak, to je věc druhá, ale zatím, protože to, co už se kolem tohohle projektu naběhalo, kvůli semaforu, který stojí, tak jako je to drastický, ale by to nepouštěl, prostě to už... Ale jako kdybychom ji nedostali, tak to dostane, pan Silový je o tom přesvědčený. To je ten, co nadával tu konzultaci. Oni mají peněz do hospodě, potřebují. Že se to nečerpá, podle jejich slov, musíme utrácet peníze. Akorát to musíme mít správně. Takže, aby jsme to měli správně, máme šanci do 19. napravit, dodat a pak žádný. To je všechno na vědomí. No, to se musí pan pořád tady pochopit. Jak ti rozumíme, nechce zvedavý, jak to zapsat. Návrh usnesení zastupitelstva obce Šestevice za zasedání konaného dne
19.5.2015 19.00 hodin v budově ze Šestavice. Přítomný zastupitel obce dispoziční listina, členů přítomno 6. Návrh je schválen, pokud minimálně 6 zastupitelů hlasuje pro návrh. Za prvé zahájení zasedání. Za druhé zastupitelstvo obce je usnášení schopné počtem 12 přítomných členů. Za třetí schválení pořadu zasedání. Pro 12, proti 0, drželi se 0. Za čtvrté určení zapisovatele Mořák, pro 12, proti 0, drželi se 0. Za páté určení ověřitelů údaj. Minimálně 7 zastupitelů. Protože já jsem 13 Takže 7 zastupitelů se pro návrh prošel, upravují. Za šesté určení navrhové. Ne, za páté určení ověřovatelů zápisů pan Valek, pan Marek Hrdlic, pro 12, proti 0, zdrželi se 0. Za šesté určení navrhové komise inženýr Škarka, inženýr Srdská, pro 12, proti 0, zdrželi se 0. Za sedmé kontrola zápisů, pro 12, proti 0, zdrželi se 0. Za osmé projednání závěru účtu obce za rok 2014. Zastupitelstvo obce schvaluje celoroční hospodaření obce a závěrečný účet obce za rok 2014, včetně zprávy odboru finanční kontroly krajského úřadu Středočeského kraje, o výsledku přezkoumání hospodaření obce Šestavice za rok 2014, s výhradou nedostatků uvedených ve zprávě o výsledku hospodaření a přijímá tyto nápravná opatření. Za prvé první nedostatek, starosta obce nepředložil vyúčtování pracovních cest do 10 dnů od ukončení pracovní cesty. Opatření k nápravě zastupitelstvo obce uložilo starostovi předkládat vyúčtování pracovních cest pracovnicím účtárny později 10 dnů po ukončení pracovních cest. Lhůta pro plnění přijatého opatření 30.6.2015. Za druhé nedostatek zadavatel uveřejnil na profilu zadavatele smlouvu uzavřenou na veřejnou zakázku malého rozsahu, jejíž cena přesáhla 500 000 Kč bez DPH. Nebyla zveřejněna smlouva o dílo na profilu zadavatele, ani nebylo doloženo její zveřejnění. Smlouva o dílo na realizaci projektu oprava povrchu 4 komunikací obce Šestavice v částce 920 000 Kč. Podotýkáme, že fyzicky smlouva nebyla doložena, ačkoliv bylo sdělení místostarosty obce, byla smlouva již uzavřena. Opatření k nápravě. Smlouva o dílo byla zveřejněna na profilu zadavatele dodatečně dne 25.3.2015. Zastupitelstvo obce ukládá starostovi důsledně dodržovat zákon číslo 137/2006 Sbírky o veřejných zakázkách. Lhůta pro plnění přijatého opatření 30.6.2015. Za třetí nedostatek. Závěrečný účet obce nebyl projednán zastupitelstvo obce do 30. června následujícího roku, dle zápisu z jednání zastupitelstva obce schválen až dne 3.7.2014. Opatření k nápravě vzhledem k tomu, že k projednání ZU obce Šestavice nedošlo zákonem stanovené lhůtě z důvodu nesprávně vyvěšené pozvánky na jednání zastupitelstva obce, ZO ukládá starostovi provádět kontrolu řádně vyvěšení pozvánek jak na úřední městce, tak i na elektronické úřední městce. Lhůta pro plnění přijatého opatření 30.6.2015. Za čtvrté nedostatek. Účetní uzávěrka řízené příspěvkové organizace sestavená k rozvahovému dni nebyla schválená radou územního celku do 30.6.2014. Za zápisu z jednání zastupitelstva obce schváleno dne 3.7.2014. Opatření k nápravě. Vzhledem k tomu, že ke schválení účetních závěrek řízení příspěvkových organizací nedošlo v zákonu stanoveném lhůtě z důvodu nesprávného vyvěšení pozvánky na jednání ZO, ZO ukládá starostovi provádět kontrolu řádného vyvěšení pozvánek jak na úřední 20 nebo na úřední 10. Lhůta pro plnění přijatého opatření 30.6.2015. Za páté nedostatek. Účetní závěrka územního celku sestavená k rozvahovému dni nebyla schválena zastupitelstvem územního celku do 30.6.2015. Dle zápisu z jednání zastupitelstva obce schváleno dne 3.7.2014.
opatření k nápravě. Vzhledem k tomu, že ke schválení účetní závěrky obce Šestovice nedošlo v zákonem stanovené správní vyvýšení pozvánky na jednání ZO, se to ukládá starostovi provádět kontrolu řádného vyvěšení pozvánek jak na úřední desce, tak i na elektronické úřední desce. Lhůta pro plnění přijatého opatření 36.2015. Pro 11 proti 0, zdrželi se 1. Za 9. Projednání účetní závěrky obce za rok 2014. Zastupitelstvo. Projednání účetní závěrky obce za rok 2014 pro 12 proti 0, zdrželi se 0. Projednání účetní závěrky Mušel za rok 2014 pro 12 proti 0, zdrželi se 0. Projednání účetní závěrky základní školy za rok 2014 pro 12 proti 0, zdrželi se 0. Za 12. rozpočtové opatření kompetenci starosty číslo 14 2014 a 1 a 2 2015 na vědomí zastupitelstvu obce. Za 13. návrh rozpočtového opatření kompetenci ZO číslo 1 2015 pro 12 proti 0, zdrželi se 0. Za 14. žádost ZŠ o navýšení kapacity školní výzvy, školní výzvy a žáků ZŠ. Má tam být náhodou pro 12 proti 0, zdrželi se 0. Za 15. plánovací smlouva na obchodní centrum. Tady dopíšeme školní dílny. Školní dílna. Školní družina. 20 žáků. A 300, 220 na 300. 15. Byl 15. Navrhla komise odložit hlasování na příští ZZO z důvodu pozdního předložení smlouvy zastupitelů doby na hlasování smlouvy. Jednotliví zastupitelé mají možnost sdělit své připomínky nejpozději do 29.5.2015. Hlasování o přijetí návrhu pro 12 proti 0, zdrželi se 0. Hlasování o bodu pro 12 proti 0, zdrželi se 0. A 16. Projednání záměru a studie budovy Revoluční 13 ve vlastnictví obce. Vypsání soutěže na zpracování architektonické studie. Navržené jsou 3 varianty, všechny počítají s nahrazením stávající budovy budovou novou, vybudování parkovacích míst a úpravu celého pozemku. Dále pak za A. Přístavba úkolové části budovy pro 0 proti 12, zdrželi se 0. Za B. Stavba samostatné původní budovy pro 12 proti 0, zdrželi se 0. Za C. Přístavby ústřední části původní budovy nehlasováno z důvodu schválení varianty B. Za 17. Vyhodnocení vypsaného výběrového řízení na rekonstrukci sportovního areálu v Šestovice a informace o dotaci na tento areál. Návrh návrhové komise. Akce bude realizována i v případě, že dotace nebude poskytnuta. Akce bude zahájena neprodleně po podpisu smlouvy a financování rozpočtu obce. Hlasování přijetí návrhu pro 12 proti 0, zdrželi se 0. Odkladací podmínka padá v tom případě. Pro 12 proti 0, zdrželi se 0. Za 18. Schválení prodloužení platnosti rámcové partnerské smlouvy číslo 9 2013 s Maskou Šemgaří. Pro 12 proti 0, zdrželi se 0. Za 19. žádost o prodej pozemku v majetku obce, parcelní číslo 688/7 v výměře 57 m². Žádost podal majitel přilehlých pozemků. Žádost se zamítá, jelikož tento pozemek je v územním plánu veden jako biokoridor. Pro 12 proti 0, zdrželi se 0.
lokální, že doplnění. Za 20. trafostanice dočasných nájem části obecního pozemku parcelní číslo 243. Vypsání záměru s minimální cenou 15 kč za metr čtvereční na měsíc. Pro 12 proti 0, drželi se 0. 21.06 části obecního pozemku po výměře. Doplňuji teda do toho textu části obecního pozemku o výměře 3000 m². Výměře maximální 3000 m². Tak. 21.06 odešla zastupitelka PC Hanušová, počet přítomných zastupitelů 11. 21. Schválení smlouvy o uzavření budoucí smlouvy o zřízení obecního břemene a smlouvy o právu provést stavbu číslo římská 4, pomlčka 12, pomlčka 601, 7475, /2, Šestavice, Úsova, pomlčka KNN, pomlčka pro parcelní číslo 6604. Pro 11 proti 0, drželi se 0. 21.08 přišla zastupitelka PC Hanušová, počet přítomných zastupitelů 12. Odpovězní halo mohlo být tedy dispozici. 22. Schválení smlouvy o zřízení věcného břemene, pomlčka služebnosti, číslo římská 4, pomlčka 12, pomlčka 601 51 57 001 Šestavice, pomlčka KNN, pomlčka parcelní číslo 224/22, čárka 23, H2 A6. Pro 12 proti 0, drželi se 0. Za 23. Schválení smlouvy o zřízení věcného břemene, pomlčka služebnosti, číslo IP, pomlčka 12, pomlčka 6005868/PB/2, Šestavice, pomlčka KNN, pro parcelní číslo 209/10. Pro 12 proti 0, drželi se 0. Za 24. Projednání změní obecně závazné vyhlášky. Opravdu není to projednání změny. Projednání změní obecně závazné vyhlášky obce Šestavice číslo 2/2015. Hlasování. Pro 12 proti 0, drželi se 0. Za 25. Schválení podání žádosti o dotaci na komunikace. Zastupitelstvo obce pověřuje starostu podepsání smlouvy na zajištění dotace na projekt rekonstrukce místních komunikací, pomlčka 2 etapa z ústředních zdrojů, pomlčka rok. Návrhová komise smlouvu článek 5 bod 1 změnit částku na 20 000 kč. Hlasování o návrhu pro 4 proti 6, zdržel se 2. Za 26. zatrpení hasičské zbrojnice na vědomí. Za 27. podání žádosti dotace na přírodnické hřiště na vědomí. Za 28. podání žádosti o příspěvek na instalaci světelného signálu zařízení ÚZŠ na vědomí ZO. Za 29. schválení zápisu. Technickou zápisu u všech bodů, kde bylo projednání a podepsání jakékoliv smlouvy, bude doplněn text. Zastupitelstvo obce pověřuje starostu obce podepsání smlouvy. Tady máš 4 smlouvy. Jo, takže tam bude doplněn všechny body, kde byly smlouvy. Tak kdo je pro teda, abychom si odsouhlasili takhle zápis, tak jak byl. Takže já děkuji zastupitelům. Zvládli jsme to relativně docela rychle, je 10 hodin. Pokládal jsem, že budeme sedět minimálně do 11. To se může stát, ale můžu sedět jenom já, protože já v této chvíli otvírám diskuzi. Já děkuji zastupitelům s tím, jak jsem říkal, že se sejdeme ještě určitě jednou do Prahy. Bych rád, aby jsme to teda zvládli. Aby jsme si našli nějaký termín a aby jsme potom... Takže, tam se občanů, jestli někdo se chce na něco zeptat.
Já bych se chtěla zeptat, jestli jak jste odsouhlasili s tím ČEZem pronájem toho pozemku na staveniště, jestli budete s nima uzavírat nějakou smlouvu na přístupovou komunikaci. Ta přístupová komunikace je daná projektem. Jo, ta přístupová komunikace už se odsouhlasovala předtím, jo, na minulém nebo na předminulém zastupitelstvu a tam je, teď si to nevybavuju za nějaký určitý podmínky, tam jsou tam za nějaký věcný břemeno a pozemek zůstává náš. Jo, protože přístupová komunikace je vedená vlastně od Poděbradky na ten pozemek dozadu, vlastně před tou, se tomu jmenuje, říká se tomu Nová hospoda. Jo, že kolem toho to má víc dozadu a vrchol po obecní pozemku. S tím, že na začátku se to rozšiřuje a tam oni vykupovali nějaký 3 metry z těch vedlejších pozemků. Ale jinak je to zainvestovaný, my jsme tady i vedli tu debatu tenkrát o rozšíření té komunikace, má tam asi 5,5 metru, jo, to byla dvousměrná a bylo to připraveno proto, až někdy někdo řekne, že chce pozemek, který je ten 924 o výměře 4,5 hektarů, že ho chce někdy prodat, tak je k němu vlastně přivedená komunikace. Tak, jestli se chcete ještě něco zeptat. Já bych se chtěla zeptat na tu nově vznikající zahradu a na ty patronáty stromů, tak jak je to zveřejněno na stránkách obce. Jo, na botanickou procházkou. Nám to správně říct tady procházka, ale to je jenom na něj navlečený, protože on se to bude převážně starat. Jo. Dobře, tak chtěla bych vědět jakoby to místo, kde to má vzniknout a potom, co ten patronát stromu obnáší, protože v tom oznámení je v podstatě uvedeno, že je to za financování toho stromu, ale pod patronátem stromu se lze... Jste teda obdržela dneska SMS-ku, poslal jsem ji na to číslo, od kterého jsem od vás dostal ten dotaz. Takže má to vzniknout tam dneska, kde je cyklostezka, je to odpočívadlo, co tam je, tak naproti tomu. Jo, dneska už je tam připravená nějaká taková cestička, která je vyhrabaná. By tam je takový kruh uprostřed, kde by měla být národní strom Lupa a měly by tam být 3 cesty, které by měly propojovat cyklostezku a tu komunikaci vedoucí k té zástavbě. Tam by mělo být zhruba 6 stromů, jo, 3 stromy už jsou vysazený vedle toho sezení a patronát je to, že představa je, že ten, kdo by chtěl, tak by si ten strom zakoupil na základě teda darovací smlouvy a ten strom by se vysazoval potom po dohodě, já předpokládám, že by se to vysazovalo asi v sobotu a stejně technické služby to musí připravit, protože samotný ten strom váží metrák. Takže oni ho musí schodit do té důry a ten dotyčný si pak může zaházet a dodělat tu jámu kolem toho. S tím, že tam pan Procházka potom za to bude zodpovídat, jenom co se týče zálivky, nebude tam samozřejmě vartovat 24 hodin denně, že může se stát, což se stává docela dost často, dalové zbraní strom. S tím, že u každého stromu potom představa je, že bude, kdo ten strom zafinancoval, jo, a co to je za strom. Jo, takže přesně tam bude, kdy byl vysazen, tohle to by to bylo. A potom náklady, které teda budou souviset s péčí o ten strom, protože samozřejmě každý strom... To je v rámci pracovního vytížení pana Procházky, takže to je v jeho výplatě. Že veškeré náklady teda už neponese ten partner toho stromu, ale ten nese jenom ty první náklady, a což je pořízení toho stromu. Dobře, děkuju. My jsme už stromy, tady budou děčičkou stromy. On dneska pan Jan Bal okopal a byl dneska. Byli 4 vysazený a dneska to dodělával, tak jo, jsme to na to Všechny tam jsme že ne, asi bylo mu špatný. Zase já. Oni to hlavně tady nesou. Jinak ta zahrada má být lemovaná živým plotem, jak jsou ty cesty a ta cestička má být taky, takže mělo by to být fungovat tak, by
tam být pár druhů ještě takových zajímavých křovin, aby to prostě a u každého by měla být ta cedulka. Otázka je zrovna teoreticky, když to je dobrá, ale stalo se nám bohužel teď, že šel někdo domů trošku povíněn a 2 cedule upozorňující na cyklostezku zase byly v podloze. Takže to se stává. A můžu se ještě zeptat, jak přibližně velký je teda ten pozemek, kde ta zahrada bude, nebo je už? No ona ještě není, ona nebo vzniká, tak vzniká. asi 900 metrů. Jo, jasně, takže jakoby parcela. Který je nevyužitelný pro obec, protože přes něj vedou veškeré sítě. Jo? Tam se vlastně zbíhá jak dešťová kanalizace, tak je tam i voda a je tam ta splašková. Tam zbíhají všechny sítě celé obce, takže určitě není určený k zástavbě, územním plánem je určený prostě pro zeleň, takže prostě myšlenka taková. Já spíš s ohledem na velikost jakoby stromů, s jakou je tam počítáno, jestli 30 metrový tam můžou být, anebo... Sekvoj mi neprošla. Chápu. Takže ne. Že říkáte, že jsou tam všechny sítě, jako já, co jsem koukala na ty stromy, oni jsou docela velký, takový gingo a takový, ono to naroste za pár let a kořeny to má taky docela velký, takže... Máme zdárně jednu kořenovou čistírnu, což je tady v řeznictví, je ten velký kaštán, to musíme opravit, proto vždycky, když je nějaký příliv, tak to vystřeluje nahoře ty kanály, protože je to kompletně prorostlé. Samozřejmě tohle jsme si vědomi, existují takové speciální fózie proti prorůstání těch kořenů, ale to budeme sázet určitě dál. A v tomhle případě dole už je plast, takže do toho plastu se ten kořen tak nedostane. Ale tady pod kaštanem je zrovna kameřina. To je docela hezký pohled, když se do toho pustí ta kamera. Kořenová čistírna ze vším všude. Proto ten kaštan je taky ten velký. Našel si cestu, ale pak z toho vystřelují kanál. No. Tak jestli se chcete ještě někdo něco zeptat? Já se chci zeptat ještě na tu studii, já jsem přišla pozdě, protože to je dům číslo 13, což je můj soused vlastně. Tak se chci zeptat, v jakém časovém horizontu se tam něco plánuje? No, v horizontu takovým, že nejdřív se musíme domluvit se sousedama, co seš ty, a když se budeme domluvat dlouho, tak se to všechno odsouvá. Takže součástí je teď, jak my jsme si odsouhlasili, nějaká studie, takže to je minimálně 3-4 měsíce, než vůbec se nějaká studie zpracuje, protože můžeme vypsat, že ji chceme za měsíc, to si nikdy neudělá, a pak teprve začíná to projednávání. Takže se bavíme v horizontu vůbec rok a půl, že budeme mít stavební povolení, bychom měli mít za podmínek, že to bude dobře. Když ne, tak se bavíme taky o 2-3 letech. Když se to nebude udělat. Takže samozřejmě studie musí vzniknout a pak musí být odsouhlasená majitelů důchodních pozemků. Což ale dneska stávající budova by neměla být navýšená, jo, a je to dělané záměrně tak. Ta první, ta druhá je ta je tak. A ta druhá bude stejně výškově jako tato. Takže se ještě budeme bavit další dobu. Jo, takže je to myšlený tak, že to by nějaká úprava nebo nějaká změna, tady těch 3 variant je možná. Asi je. Jo, takhle, on to umožňuje územní plán, protože v územním plánu je zase nějaká výška budov. A přesně my to dodržujeme, to musíme dodržovat. A je tam i určená zastavěnost toho pozemku, včetně parkovacích stání, takže všechno je v souladu s územním plánem. Takže potom pak ty musíš najít argumenty pádný, které prostě se budou řešit dál. Jo? Protože stavební úřad to postoupí asi na kraj. Jo? Takže takhle. Proto ti říkám, že to je rok až 3, 5. Všechno. Jo, a tu studii bych si potom vlastně. Co? Že tu studii bych si... Tady je. To je jenom hmota. Tak jestli
Je to vše? Já bych ještě měla ne dotaz, prosím vás, ale malou připomínku. Já už jsem to volala na úřad, ale nějak se nic ještě nestalo. Tady dole na křižovatce, na té světelní, přímo proti papákům na chodníku, je cedule, nebo respektive spíš byla cedule pro tu prodejnu. A já nevím, jestli jste si toho někdo všimnul už. Ta cedule je rozbitá a já jsem byla svědkem v únoru, paní si o to rozbila hlavu docela ošklivě, protože ona, kdo jde jako z náměstíčka, tak mu svítí sluníčko, pokud svítí, že jo, tak mu to svítí akorát do očí a je to přesně ve vejšce hlavy, nikdo si toho nevšimne. Jo. Já nevím, možná, že ta paní byla na úřadě, ona tam tenkrát byla z toho docela jako přišla, protože jí tekla až krev, jako měla rozbitou hlavu a já jsem jí teda říkala, ať to dojde oznámit. Komu jste to na úřadě říkala? Prosím? Komu jste to říkala na úřadě? Jice. Takhle, je jasný, že to cedule má svýho majitele, tak za ní platí. My ho pozoríme a sídla výš, což si myslím, že je možný, mluví opravdu nebo sídla výš. Ten betonový sloup, vlastně když po chodníku dolů je semafor, tak za ním je betonový sloup, že na tom to má přijímání. A ona je to taková blbá konstrukce, že oni jsou to jako dvě takový docela a právě ukončený ostrý trubky, jo, jako uříznutý a na tom takhle ze stran byly ta reklamní cedule. A ta cedule je rozbitá, ta je úplně pryč už, takže tam trčí jenom ty trubky. A říkám, jak kde je to přesně ve vejšce jako hlavy, obličeje a když jde někdo proti od náměstíčka a svítí sluníčko, tak a je to na chodníku, že jo, takže prostě každý, kdo jde po chodníku a říkám, zasvítí sluníčko, tak do toho narazí. Já jsem tady neostal. Jenom jak jsme se bavili o tom povězdu, o tom zeleném posázení, ty jsi říkal, že budeš reformovat to, jak je vlastně... Jo, dneska jsem mu volal, protože prej to už postříkal. Postříkal, mě zajímalo čím, že to je ještě víc. Ale stříkal to minulý týden, to někdy má 14 dní. Že fakt je to jakoby postříkaný, když to teda nezabere, no tak... Tak jsem vlastně jako stříká, jako tam úplně velkým. Teda celkem mám strachy od ty rostlinky, které tam jsou, ty kříky jsem ho viděl. To byl fakt proud, který tam do toho sypal. Takový nějaký... Chytřeky, takový, no, to bude jenom, to bude na dlouhý možný. Když jsem musela vrátit zpátky do Světří, ale tak to je fajn, že už... No, ale kdyby to byla nový roční postříkat, tak právě to nebylo dostat, že? Ne, máš trávu a stříkáš trávu a zůstávají. No, oni to mají trošku Jo, to je právě tvůj doloží. To se teď plásla, že jsem si vzpomněla. Ale když to ty zničí ty trávu, tak to už ne... Ne, tak prostě počítám. Uvidíme, co tam do 14 dní, že? Budu tam Tak jestli... Já jenom ještě teda poslední dotaz. Vrátím se k tomu schválení účetní závěrky. Za to nedodržení termínu v loňském roce, kdy se schvalovalo opakovaně až toho 3.7., protože to nedodržení je pod sankcí podle zákona číslo 252 000. Jestli tam nějaká sankce pro obec byla, nebo jestli se to obešlo bez sankce, protože v té zprávě to není. Obešlo bez sankce. Děkuji. Protože kdyby tam ta sankce byla, tak musí zaznít. Proto je tam i to, že je to, musí se to napravit do toho 36. Jo, dobře. Protože tam byl ten, že my jsme to neudělali schválně, ale že to bylo špatně vyvěšené. Proto se ptám, jak ten orgán vlastně kontrolní byl přísný v tomto směru. 4 kontroloři přísný v tomto směru. Děkuji. Tak jestli nikdo už nic nemáte, tak já popřeju hezký večer dneska. A opět se sejdeme někdo před.